málo o systému řízení a zabezpečení, tak jak se na ně díváme právě z pohledu přípravy výstavby vysokorychlostních železničních spojení. A řekl tady i něco málo o tom, kde si myslím, že za těch pár let budeme, protože pokud se bavíme o dnešku, tak stávající stav techniky je nějaký, nicméně, když tady velmi pečlivě pozoruju ty harmonogramy, které tady máme předloženy, tak rozhodně víme, že ten stav techniky bude výrazně dál a je ještě otázkou, zda nebude ještě dál, než tak, jak jsem si připravil pro vás na několika následujících slajdech. Když si vezmu systém vysokorychlostní dopravy, tak velmi zjednodušeně, tak potřebujeme po něčem jezdit, potom to je to, co vám potom kolegové taky řeknou, jak je na tom připravený český železniční průmysl. Celou tu technologii je potřeba nějakým způsobem vybavit systémem řízení a potom vozidla, který bychom vybavili taky, aby spolupracovali s tím systémem řízení a ty vozidla taky by měly být vybaveny na tu příslušnou rychlost. To je asi bohužel jediný slabé na naší České republiky v tuto chvíli. Když se kouknu na zabezpečovací zařízení z pohledu inženýra zabezpečovací techniky, tak můžu v plnou odpovědnosti říct, že ta úroveň té bezpečnosti vlastně pro to vysokorychlostní trať je shodná jako pro konvenční systémy, čili ty systémy do rychlosti 200 km/h. Nicméně máme tady jednu změnu a tím je to, že prostě tím, jak se nám zvyšuje rychlost, tak samozřejmě ty vlaky jedou právě tou vyšší rychlostí a mají nějakou hybnou energii, tak jsme o něco víc citlivější na právě jakousi změnu úrovně zabezpečení. To, co nám nevadí u lokální dráhy, která se nám pohybuje rychlostí 40 km/h, po těch vedlejších tratích a v jednu chvíli jim kombinuju, že ten vlak je plně zabezpečen, po tu chvíli, kdy ten vlak je vůbec nezabezpečen a může bez problémů jet, tak díky té své rychlosti, když by k něčemu došlo, tak nám třeba nemusí napáchat takovou škodu, nebo respektive je tam dostatek času ještě na to reagovat. Tohle je věc, která se rozhodně netýká těch vysokorychlostních vlaků a tady musíme se starat o to, aby ta úroveň bezpečnosti byla právě konstantní a nesmí mít jakékoliv propady. To, co by se stalo v případě, že to není, tak to bychom se mohli podívat do zahraničí na některé železniční nehody, které se udály a rozhodně to není hezké podívání se. Současný technologický standardy pro vysokorychlostní tratě, tak ta největší věc, nejdůležitější věc z pohledu zabezpečovací techniky je to mít plnou kontrolu rychlosti nad jízdy vlaku. Zde teda v dnešní době se budeme už u naprosté většiny výrobců působících na evropském trhu bavit pouze o systému ETCS. Samozřejmě dřív tady byly jiné systémy, nebo někde na jiných kontinentech můžou mít jiné systémy, nicméně ETCS se nám stalo de facto světovým standardem a pokud chcete někde koupit nový vlakový zabezpečovač s kontrolou rychlosti na kompletně novou tráť, na nové flotile, tak v podstatě nekoupíte nic jiného. No, samozřejmostí je, že vlastně při těch rychlostech vedle trati už nejsou jakékoliv návěstidla, není tam žádná značka, protože strojvedoucí nestíhá při těch rychlostech vůbec nic číst. Co je důležité, tak potřebujeme centralizované řízení dopravy, to už dneska máme vystavěno a nejlépe k tomu automatické stavení jízdních cest a automatickou bezobslužnou telematiku. To je věc, kterou třeba u nás v České republice už máme, nebo respektive budujeme. Máme tady 2 dispečerské centra pro řízení dopravy, jedno v Přerově, který je teda s tím vybavováním trochu dál, a druhý tady v Praze, který se spustilo relativně nedávno a zapojují se do něj postupně další trati. Mám tady uvedenou mimoúrovňové křížení se silniční sítí. Samozřejmě pro rychlost 300 a víc kilometrů je to naprostý nonsens, ale upozorním na to, protože víme, co se stalo ve Studénce a víme také, jaké byly doporučení UIC ohledně možnosti vybudovat úrovňové křížení se železniční tratí a když jsme ty limity někam posunuli, tak že mohlo něco takového vzniknout, jako vznikla Studénka. No a co je určitě důležitý pro
což se netýká tolik zabezpečovací techniky, ale je to důležitý pro cestujícího, tak je potřeba, aby jsme dodržovali nějaký krátký interval mezi spoji, ale to už není věcí zabezpečovací techniky. Pokud chceme teda samozřejmě přitáhnout pasažéry, a myslím, že velmi pěkně to tady zmiňoval pan ředitel z Osna ve svém vystoupení, i včetně teda nějaký cenový relace, takže jenom držme si palce, aby nám podobné věci vyšly a ty vlaky jsme takto obsazovali. Pak můžeme mít velký benefit z toho, že přesuneme z letecké dopravy na tu železniční a nemusíme se tolik bát té vysoké možné letecké konkurence, tak jak zmiňoval pan inženýr Hochman. Když se koukneme na obrázek, tak tady jsou popsány všechny ty věci, o kterých jsem zmiňoval, a přidám tady ještě jednu věc, a tím je automatické vedení vlaku. To je tam taková ta krabička na té lokomotivě, je tam napsáno ATO onboard. Je to věc, která jsme v České republice v tomhle hodně vepředu před Evropou, a je to zároveň technologie, která prochází ve stávajících měsících až letech bouřlivým vývojem, protože přicházíme z řešení, které je nahrané pouze na lokomotivě, do síťového řešení, tak aby jsme těm jednotlivým vlakům dovedli nadále říct, kde se mají pohybovat. Samotný ETCS, jak jsem zmiňoval, se nám stal světovým standardem, už to není teda pouze evropská záležitost. Paradoxem je, že samozřejmě díky tomu, že spousta železnic ve světě byla nevybavena, nedotčena moderními systémy vlakových zabezpečovačů, takže to rozšíření systému je stále větší ještě ve světě, nicméně Evropa teďka novými kroky dohání a instaluje ETCS ve velkým. Tak jako tak, první poznatky ze světa od zákazníků jsme měli, a měli jsme tady požadavky na budoucí rozvoj toho systému. Takže v rámci UNIFE a konzorcia Unisix jsme dělali takový průzkum mezi zákazníky, aby jsme zjistili, co od systému ETCS do budoucna očekávají. Tyhle ty věci se v celku jasně podchytili, popsali jsme je a stali se i součástí rozvojových plánů Unisigu, a zároveň teda dostali se do plánu projektu Shift to Rail, tak jak o něm tady hovořil pan Karlo Pogini. A když je tady mám vyjmenovaný, tak první z věcí je potřeba teda modernizovat datové spojení vlaku právě s tou infrastrukturou. Nespochybňujeme zde v tuto chvíli GSM-R jakožto hlasovou komunikaci, ale na té datové komunikaci tam je potřeba nutný upgrade, tak aby jsme zrychlili přenos a zároveň umožnili větší kapacitu přenášených dat. Nová věc je družicová navigace, čili jakékoliv veškeré systémy GNSS, dneska založený na americkém systému GPS, do budoucna samozřejmě založený na evropském systému Galileo s upřesňovací službou EGNOS, tak aby jsme mohli z infrastruktury železniční sítě dát pryč další prvky, které tam dneska jsou, a aby jsme vlastně tu infrastrukturu prostě očistili od jakékoliv techniky a pokusili se další kus té chytrosti dostat na hnací vozidlo. Automatické vedení vlaku jsem tady zmiňoval, takže tady je to zejména teda kvůli spolupráci s ETCS, protože systém automatického vedení vlaku potřebuje vlakový zabezpečovač, protože bere si z něj informaci o návěstě, čili movement authority, potřebuje i nějakou lokalizaci na té trati, takže tady se jasně nabízí ETCS jako další evoluční krok, takže to je věc. Budeme se bavit o zavedení systému ETCS v třetí úrovni, tudíž vlastně zase z infrastruktury chceme dát pryč věci, jako jsou prostředky pro detekci jízdy vlaku, čili počítače nápravko levy, body, dát to pryč a zavíst vlastně tu nejvíce efektivní řízení dopravy, čili aby nám vlaky jezdily opravdu za sebou na zábrznou vzdálenost, a umožnili jsme tím vlastně zvýšit kapacitu na té trati, zejména teda ve velkých městských aglomeracích, kde vlastně se potýkáme s kapacitou. No a v neposlední řadě kybernetická bezpečnost. Vím, že to je téma taky dost poslední dobou probíraný,
Nicméně já tady musím říct, že třeba systém ETC s tím, jak byl navržený, už provozovaný před 15 lety, tak samozřejmě veškerý šifrování, který tam je na té bezpečné úrovni, prostě tomu odpovídá a je potřeba opět se toho trošku odprostit, aby jsme se dostali pokus dál. No a takže některé tyhle věci jsou, nebo naprostá většina, z těchto věcí jsou přímo v projektu Shift2Rail, s kterým teda budeme muset spolupracovat, aby jsme ty věci posunuli dopředu. Ten Shift2Rail, myslím si, že v tuhle chvíli tohle je opakování, ten slide já sice tady mám napsaný česky, ale již ho tady měl napsaný pan Karlo Borghini, jak jsem vysledoval v angličtině, takže nás bude zajímat zvýšení efektivity a kapacity osobní dopravy, samozřejmě zvýšení provozu schopnosti, to jsou věci, nějakou prediktivní maintenance. Cyber security jsem zmiňoval a umožnění výstavby nových tratí a existujících tratí, jejich renovace. Ohledně té kapacity, takže podíváme se tady na systém automatického vedení vlaku, který teda byl u nás v České republice navržen ve využit v 60. letech minulého století, zejména kvůli úspoře paliva. V té době se asi nikdo nestaral o kapacitu, ale ropa byla tenkrát velmi drahá, takže hlavním motivem byla úspora paliva. Je teda potřeba ten systém standardizovat tak ohledně jeho propojení se systémem ETCS. Moving block a tyhle ty věci, to už jsem říkal, ale co ještě k tomu je, to souvisí se snižováním CO2, emisí CO2, tak to je zavedení spotřeby energie pro jednotlivé vlaky. Protože dneska, když si zavedete systém automatického vedení vlaku, který vám uspoří až 30% trakční energie, jak je napsáno na posledním řádku, tak je to sice hezká věc, nicméně pokud jste operátor, který provozuje elektrické vlaky, tak platíte paušál a vlastně ta úspora se rozpočítává pro všechny účastníky na té síti, protože ve výsledku správce infrastruktury zaplatí menší peníze a ty poplatky můžou klesnout, nebo respektive vrací se nějakými přeplatky. Takže i tohle je potřeba, aby jsme se bavili o tom, aby jsme motivovali jednotlivý dopravce k tomu, aby si ten systém třeba mohli udělat. Ten samotný systém automatického vedení vlaku, tak to je věc, je to počítačová aplikace, která řídí veškeré trakční motory a veškeré brzdy a bere si teda informace dneska z vlakového zabezpečovače. Máme teda samozřejmě odzkoušený, že umí brát i ze systému ETCS, používá k tomu balízy ETCS, aby si přečetl, kde na té trati je a provádí vlastně cílové brždění a s nějakou přesností pro velkou železnici půl metru, pro metro máme 20 cm, tak, aby přijel ten vlak přesně na čas do cílové stanice. V tom je právě ta úspora, že pokud máme slušně postavený jízdní řád, tak dovedeme prostě vypnout trakční motory v danou chvíli a do cílové stanice doplatit. Pokud teda je tam nějaký problém, tak samozřejmě pojedu na plný výkon a ta úspora energie nebude taková. Nicméně tady bych jenom zkuste si malý experiment, pokud někdo má z vás auto s tempomatem, zkuste si jet čistě na tempomat na dálnici a porovnejte si svoji spotřebu, kterou máte na nějakým určitým časovým úseku, který ujedete tím autem a pak si to vezmete teda tím, když byste jeli sami, tak uvidíte, že i v osobním autě s tempomatem prostě šetříte palivo, tudíž tu trakční energii. A díky právě té úspoře trakční energie uspoříme i ty emise CO2. Ten systém ATO je potřeba teda dál rozvíjet. Dneska je tohle, jak systém je nainstalovaný, čili máme systém ATO autonomní na vozidle, vybavená infrastruktura, vedle toho máme systém ETCS, který teda je momentálně projekt mezi Kolínem a Břeclaví se dokončuje, spouštějí se projekty další na Ferdinandce mezi Břeclaví a Bohumínem a potom samozřejmě ještě je v nějakým tendrovém procesu mezi Kolínem a Králupama a směrem potom dál na Německo. Dalším krokem, teda samozřejmě, který tady je, který brzo poběží, je projekt, který mají připravený České dráhy dohromady s Cargem, že budou vybavovat hnací vozidla jednotkou ETCS Onboard, což ale ve svém důsledku znamená, že okamžitě musíme propojit se systémem ATO, protože pokud nemáte informaci o
poskytnutý movement autoritě, čili o povolení k jízdě, tak vlastně vám jakákoliv automatizační funkce v tu chvíli přestává fungovat, takže tady je nutné to propojit. Ale co chceme jít o kus dál, je, že zavedeme vlastně z dispečerského řízení věci, ze dispečerského řízení zavedeme takzvaný ATO trackside, tudíž, že budeme počítat jakékoliv odchylky v jízdním řádě a budeme je posílat vlaku dynamicky přes další radiový kanál, tak, aby ten vlak, ten systém ATO na tom vlaku měl tu informaci a mohl reagovat právě na ty aktuální změny jízdního řádu. Ve výsledku to znamená, když se podíváme tady vpravo na malinkatý obrázek, vezměme si příklad třeba jednokolejné tratě, kde já mám jedoucí vlak nákladní a potřebuju ho předjet osobním vlakem. Teďka mi došlo ke zpoždění, ten třeba osobní vlak se mi zpozdil a já skrz systém právě dynamického ATO dám vědět jak tomu osobnímu vlaku, tak tomu nákladnímu vlaku, že místo křižování nebo respektive předjetí se mi na té trati posouvá a pokud ty vlaky to dostanou vědět dostatečně včas, aby stihli upravit svoji jízdu, tak můžu dosáhnout toho, že vlastně dosáhnu třeba letmého křižování, anebo takového křižování, nebo předjetí, že jeden vlak mi zastaví, který má třeba problém s vyšší energetickou náročností. Prostě těch aplikací tady je výrazně víc. Je to jedna z věcí, kterou řešíme i v projektu Shift2Rail. Je to jeden z velkých úspěchů, který se nám v Shift2Rail povedl ve spolupráci s VUŽET. Jsme tento demonstrátor vlastně domluvili, že bude odzkoušen na železničním zkušebním okruhu ve Velimi a cílem je tohle z toho udělat a získat interoperabilní systém pro automatické vedení vlaku. Což je vlastně výhoda, že budou do budoucna, tak jako dneska tak jako cílem interoperability z pohledu zabezpečovacích zařízení je to, že chceme, aby vlak přijel z ciziny a mohl tady jet po naší infrastruktuře, tak obdobně chceme, aby mohl být i jízdně optimalizován, takže vlak, který přijede z Německa, si stáhne online mapu tratě, jízdní řád a bude moc ten systém automatického vedení vlaku také využít. No a samozřejmě nám to zvyšuje propustnost tratí a to zase zejména je to palčivý problém v těch velkých aglomeracích. Tudíž nakonec máme jenom kratičkou rekapitulaci. Myslím si, že ohledně výstavby infrastruktury je ta země dobře vybavená. Zase uslyšíme ještě další vystoupení. Co se týká naší oblasti technologie řízení zabezpečení, je zde plně dostupný a budeme velmi připraveni ten systém nabízet i pro výstavbu vysokorychlostních tratí a ohledně vozidel, jak jsem už tady zmínil, v tuto chvíli pravděpodobně dostupná ze zahraničí, jestli se nám ta dominantní výrobce kolejových vozidel v této zemi nás třeba překvapí a zajistí nám vozidla i pro vysokou rychlost. Chtěl bych říct poslední věc, že sice se tady zmiňuje Shift2Rail několikrát, tak ten je určitě věcí, která ty systémy bude dále rozvíjet. Nicméně není to brzdou pro výstavbu Shift2Rail, pro výstavbu vysokorychlostních tratí, ty můžeme stavět okamžitě a Shift2Rail pouze teda přinese jenom vylepšení těchto technologií. Takže já bych vám chtěl poděkovat za vaši pozornost.